Tak stůj, dneska otevírám víko jako první. Wow. Ty jo, to jsou čínské nudle. Zbožňuju je. Já taky. Jo, akorát nechápu, či je mám jíst. Rukama? Tady, hele, mám tady někde povolené hůlky. Tak jo, zkusím to. O, sakra, to si mi těžší, než jsem si myslela. Ale já se nezdám. No, a všechny nudle jsou na stole. Když je nemůžu sníst takhle, tak je určitě můžu namotat na hůlky. To bude mnohem jednodušší. Oj, co děláš? Já užívám si své nudle. Buď opatrná, ty nudle letají všemi směry. No jo, nezlob se, prosím tě. Možná, že si dáš taky? Ne, děkuji, obejdu se i bez nich. No, tak rychle nadzvedni svoji pokličku. Come on! Ty jo, podívej se na ten ohromný dort. Wow. Je větší než já. A asi chutnější, si myslím. Když je tak velký, možná, že mi dáš kousek? Ne, sním ho sama. Ach tak. Tak si ho vezmu sama. Kam? To je můj dort. Byl tvůj a stal jsem jím. Já ho moc chci ochutnat. Klidně i rukama. Hlavně, že je moc dobrý. Ne, nenechám tě sníst tuhle mňamku. Dělej, dej mi to. Nedostaneš ho. Dej mi ho, je můj. Ne, je to můj dort. A jestli mi ho nechceš dát, na tady máš. Ach tak, sama to dostaneš do obličeje. Tak, tady máš, chytej. Zdej se, je to můj dort. Kdo ti to řekl? Na, tady máš. No, jsme ho radši sníst. No, ještě není pozdě. Rychle jes, je to skvělý dort. Come on! To víme bez tebe. Opravdu velmi dobrý. Můžu být první? Jsem moc zvědavá, co mě čeká. No jo. Co? Proč jsem dostala kaktus? Je tak ostrý a vůbec není dobrý. Au, jak ho mám jíst, když mám celý prst zarudlý a na takový odjehel. Hrůza. Nevím, jak ho budeš jíst, ale nemáš jinou možnost. A co mám já? Páni, podívej se na ten ohromný Snickers. Je tak velký a určitě stejně dobrý. Musím to rychle zjistit. Hej, pozor! Promiň, neudělal jsem to schválně. Jak ho mám jíst? Myslím, že si to bez plynu obejdu. Tady máš Snickers. Teď tě s ním. Pozor, všechny drobky letí přímo na mě. Nejeď, radši se podívej na to, kolik je v něm náplně. Jak lahodný je tento Snickers. Mně mi to jedno. Já sama jsem v něm celá. Dobrá, no s tebou je nuda. To je kvůli tomu, že nemáš žádnou čokoládu. Ty mi prostě závidíš. No jo. A ty jíš jako zvíře z misky. Mohla bys se alespoň vzít vidličku. Poslouchej, když je to tak chutná, tak mám dobrý nápad. Jak se ti budou líbit jehličky z mého kaktusu? No jasně, ty nůžky se úplně stupily. No nic, těch jehliček mám dost. Jsem si jistá, že jí to bude moc chutnat. To je mňamka. Au, to bolí, odkud se to vzali jehly? Popíchal mi celý jazyk. Ojoj, to jsem asi trochu přehnala. No nevadí, tady pomůže doktorka Mary. Zbývá už jen najít ten správný nástroj. Tohle? Nebo tohle? A nebo sekirka? A nebo ještě něco silnějšího? Nebo dělám si srandu. Chcete jen obyčnou pinzetu? Měj trochu trpělivosti. Už zbývá jen trochu a budeš zase jako nová. No a je to. Díky moc, ale stejně to tvoje chyba. Takže pojď. Teď budeš jíst svůj kaktus. Já? Dík, ale nechci, je bez chuti. Na tom nezáleží, musíš. Dobrá, no zkusím ho. Ach ne, takový humus je prostě nemožné jíst. Je to strašné.
Hey! Ale myslím, že vím, co s tím mám dělat. Když se to tak jíst nedá, stačí z toho udělat něco chutnějšího. Myslím, že koktejl z růžového kaktusu bude to pravé. What? No o čem mluvit? Hned to zjistíme. Wow. Hey, you! Ach ne, to je strašné. Ani tak se to nedá jíst. Hooray! Hey! Nešahej na tu pokličku. Tentokrát jsem nasadí já. Wow, takový velký ohodný burger. No a teďka otevírej ty. On! Okay. Oh no! Ach ne, to jsou červy. Jsou tak hnusní. Hey, you! Gross! Jaký z červy to fakt nevím, ale za to vím, jak sníst tento nádherný burger. Je tak šťavnatý. Já chci taky. No pojď, já ti dám. Nedám. Sranda. No nic, zkusím to. O, je prostě super. Hej Mary, a co tví červíčci? Jsou dobrý? Come on! Ty jsi ještě neskusila. Možná, že je nebudu muset jíst. Hele, ani nemůžu držet v rukou. Okay. Klídek, vím, co potřebuješ. Hůlky, s nimi to bude lepší. No dík. Ale červé díky nim očividně nebudou lepší ani chutnější. No jasně, že ne, v tom je celý smysl. No tak, mluv méně a popej. You! Snad nebudu zvracet. Come on! Dělej, dělej. Okay. Fu, to vypadá hrozně. Rozhodně, vždyť jím červy. Gross! Ach, vypadá to, že se chtějí dostat ven. Nemůžu je udržet. To je zábavné. Hele, ven nebo mě na vlasy, to jsou dvě různé věci. Ohavnost. No! O, burger. Ty se mnou dělat nechtěla, ale já ti ráda svých červíků pár dám. Určitě se ti budou líbit. No, tady máš, Diano. Měla by se stydět. Vzala jsi a ušpinila mi vlasy. Ale no nic, já mám stále svůj burger. Come on! Dobrou chuť. Okay. Děkuji. What? Je to divné, co to je? Co se to plazí? Odkud je to? Tohle je tvůj starý dobrý kamarád červík. Chutná ti? To snad není pravda. Celý burger je obalený v té špíně. Co ne? Tohle prostě ne. Budu zvracet. Je mi špatně. Jo, to není příjemný. Co mám? O, růžová Nutella, mazec. To mám štěstí. Wow. Doufám, že na mě taky čeká něco dobrého. What? To je zvláštní. Co se to ozývá za zvuky? Okay. A to je chroust? Nebo včela? Prostě nějaký hmyz. Já to jíst nebudu. Dostaň ho ode mě pryč. You! Budeš jíst, budeš muset. Dělej, jsi první. Já, ale proč nechci to? Doufám, že mi to aspoň nekousne. Ano, mě to kouslo. To bolí. Hrůza. Podívej, co jsi udělala. Chápu, že to bolí, ale teď je ta včela na mé Nutelle. Oddělej ji. Pojď sem. Možná, že bych to ještě měla zkusit? Come on! I když pochybuji. Jo, zkus to. Hey, you! Fu, ne, nebudu. Jen si mi to zase zhoršila. Teď jí mám na hlavě. Neboj, že to napravím. Rozmáčknu ji plácečkou. Oh no! Come on! Co? Ne, nedělej to. Ups, myslím, že jsem to přehnala. Mary, jsi naživu? Jak se máš? Díky, že jsi mě alespoň nezabila. Že se nestydíš. Neudělala jsem to schválně, omlouvám se. Ale za to je po něm. Takže teď se můžu vrhnout na moji růžovou Nutellu. Super. Je fakt dobrá. Růžovou jsem ještě nikdy nezkoušela. A ukázalo se, že je ještě lepší. Teď budu jíst ten jí. Hlavní je teď nenechat tam ani kapku. I tu sklenici musím vylízat. Ty jsi svůj obličej viděla? Máš ho celý od Nutelly. What?
Ojoj. What? A ty jsi viděla, co tam máš? Co tam máš na hlavě? Ne. Co je tam? A znova ten chroust. Myslela jsem, že je po něm. Jak je vidět, tak ne. Ale neboj, vyřím to s ním rychle. Jeden zásah plácačkou a je po něm. No, už jsi pochopila, jak to bolí? Ach ty, jak jsi mohla? Jo, pochopila jsem, je to hodně bolestivé. Moje hlava. No! Hurá, vyhrála jsem, takže první otevírám. Páni, to je velké Chupa Chups. Skvělé. A co máš ty, Diano? Come on! Okay. Ne, mušle, nesnáším je. Hey, you. No tak Mary, když máš takové štěstí, tak začni. Okay. Hurá, souhlasím. Hele, jen to na mě neházej. Já jsem se ani nevšimla, že ten obal letěl na tebe. Promiň. A neurážej se, neudělala jsem to schválně. Koukej, jaké lahodné lízátko mám v ruce. To snad ne, ona se ještě vychlubuje. No nic, rychle jí zkazím chuť. Jak ti bude chutnat kyselé Chupa Chups? Lahoda. What? Hej, proč je to kyselé? Fú. Hey! Máš se míň vytahovat. Takže ty si mi zničila mé Chupa Chups. Tak tady máš, na. Hey, you. Fú, teď jsem celá tvých slin, hnus. To nic, to zvládneš. Fíha, to lízátko je nekonečné. Žádná síla na ní nestačí. Potřebuju pomoct. Myslím, že vrtačka bude dobrá. Wow. Tak to bude mnohem chutnější a rychlejší. Páni, skvělý plán. Jo, ale teď je můj jazyk spálený. Pomoc, rychle. Jo, hned ti pomůžu, tady. Děkuji, nevím, co bych se bez tebe počla. A teď můžeš jíst své mušle. Dobrou chuť. Okay. Už, ale jsou tak ošklivé. Žijí ve špinavé vodě a taky smrdí. Doufám, že aspoň nejsou zkažené. Gross! Budu zvracet. Hey, you. Já taky. Oj, odletěla. Vem si to svinstvo a sněz si to sama. Gross! To je nemožné. Je to noční můra. Chápu, ale musíš ji dojíst. Taková jsou pravidla. Máš moji podporu. Okay. Ty jsi tak zlá. No dobrá, zkusím to. Nemůžu ji otevřít. To je osud. Neboj, mám něco, co ti pomůže. Jo? A já ti teďka tím kladivem bouchnu. No tak neboj, dělám si srandu. Tyjo, podívejte, opravdový klenot. Jo, jsem bohatá. Co? Ne, dej mi ji, já ji chci taky. Je moje, nedotýkej se jí. Ojoj. Aha, zdá se, že jsem jí spolkla. Teď je definitivně moje. No jo. To první, kdo se dozví, co čeká v sejfu. Zvláštní je prázdný. Kde je to hovínko? A šváb, leze po mně. Sujnete ze mě ten humus. Nech toho, podívej, není až tak děsivý. Dokonce bych řekla, že je velmi roztomilý. Chápeš, co s ní budeš muset udělat? Gross! Ne, nebudu. Podívej, jak je strašidelný. Má takový fousy. What? Než se nachystáš, poradím se s tím trezorem. Okay. O, mám štěstí. Podívejte se na moji velkou Oreo sušenku. Mňam. A co na mě čeká? Okay. Páni. Jaká krásná neobvyklá kouzelná hůlka. Zbývá jen zjistit, co dělá. Skvělé. Díky ní vás všechny můžu donutit vyset ze vzduchu. Hele, to je skvělá taxe, že jo? Ne, to není vůbec skvělý, tak už to nedělej. Hraj se se svojí hůlkou a já se s dovolením pohraju se svojí obrovskou lahodnou sušenkou.
Můžu se taky kousnout. Ne, já se s ní sama poradím. Je až moc dobrá. Ach tak, no nic. Mám jeden mazaný a velmi nepříjemný plán pomsty. Co pak povíš, až se ti tenhle šváb usadí na Oreu? Oh no! Neřeknu nic? Šváb je velmi rostomilý. Ach tak, no nic, stejně si zaberu tvoje Oreo. Ať mi prostě vletí do pusy. Hej, nestydíš se, zlodějko. Zbyla jediná zábava, dívat se na Emu, jak se pohrává se švábem. Vám to přijde vtipný, ale mě moc ne. Oh no! Ale budu to muset udělat. Pašák, věděla jsem, že jsi statečná. Ne, nenechám toho švába jen tak odletět. Tady, Emo, stejně ho musíš sníst. Fakt dík, Samanto. Fuj, to je tak nechutná věc. A já myslela, že jsme kamarádky. Mimochodem, napadlo mě něco velmi zajímavého. Když moje hůlka dokáže přimět letat cokoliv, pak může přimět i mňamku letat ke mně. Podívejte, je tu spousta různých sladkostí. Jsem ta nejšťastnější holka na planetě. Asi ne nejšťastnější. Co jste to udělali? Zlomili jste mi hůlku. Teď můžu jíst jen to, co to zbylo. Nech toho, ty to máš na celý rok, tady to. Jo, to je pravda. To nám všem stačí na celý rok. Tak, teď začínám já. Vypadá to, že na mě čeká něco pěkného. Je to tak. Celá flaška mé oblíbené koly. Tyjo, teď se to rozhrkalo a vyletí ti to přímo do obličeje. Ne, prosím. Klídek. Všechna kolem zůstala v láhvi. Báječné. Takže teď můžu já otevřít safe. Ach ne, jak věděli, jaké jídlo je pro mě opravdu jako hovínko. Citrony prostě nesnáším. Jaké mám štěstí. Velký štěstí. Zajímalo by mě, co budu mít já. Snad něco magického. Páni, to je bonbonový mrak. To jsem předtím viděla jenom v animáčích. A dejte ruce dál. A to se týká všech. Nedovolím, abyste mi kradli moje bonbony. Jsou jenom moje. Ani je nechci, mám svoji kolu. Páni, ta flaška je tak velká, že se do ní vejde tolik tekutiny. Něco je se mnou špatně, holky. Ustupte. Fú, humus. A jak to smrdí. Tebe neučili slušnému chování? A to nebylo vše, tady je pokračování. Hej, my teďka odletíme kvůli těm tým krkancům. Hrůza. Míň mluvte, víc dělejte. Emo, proč ještě nejíš? Protože nesnáším citrony. I když mám nápad, co s nimi můžu udělat. Proč se jdu se tím kyselým blivajzem, když si z těch citronů můžu udělat lahodnou šťávu? Naivka. Myslíš, že šťáva bude lepší než ty citrony? Nyní to uvidíte sami. Prostě mi závidíte. Oh no! Oj, zdá se, že jsem měla pravdu. Je nemožné udržet tuto kyselinu i v ústech. Co to děláš? Všude ta ohavnost je na nás. Jo, to je hnus. Dokonce se mi to dostalo do očí. Zajímalo by mě, když jsou moje sladkosti. Mráčku, proč mi nedáš mé bonbonky? O, hurá, teď mám horu Skittles. Ano, je to hodost pro všechny. Ne, je to jen můj mráček, takže se sami dělat nebudu. Myslím, že se ho prostě můžu vzít. Nemůžeš nic. Bylo to moje a moje to zůstane. No, když už se všichni zkusili to Skittles, budete souhlasit s tím, že jsou prostě úžasné. Co mě čeká pro tentokrát? Vypadá to opět na něco velmi cool. Jo, podívejte na tu výbornou koblihu. Můžu ji nejen jíst, ale také se s ní hrát. Wow. Oj, ještě se musím naučit taky chytat. Zajímal by mě, kam ten trezor mizí. Ale je mi to jedno. Myslím jen tuhle lahodnou koblihu. Jak je dobrá, dej mi taky kousnout. Ne, au, kvůli tebe jsem se kousla do prstu. Teď mě to hodně bolí. Není to tak hrozné, že se unosím nápas pro tyhle případy. Super, díky moc. Zajímal by mě, co na mě čeká. Okay.
Sakra, to je nějaký hnus. Zase mám smůlu. You. Nesnáším slepičí vejce. Hlavně, když jsou syrová. Co s nimi mám dělat? Dovol mi, abych ti pomohla. Hey! O, promiň. Podívej se, jak jsou ta vajíčka chutná. Pojď, je čas je sníst. Už je to sama fakt nebaví. What? O, podívejte, jaký miláček. Teď to bude můj mazlíček. Já chci taky takovýho mazlíčka. Okay. Ty jo, a proč mám jenom vejce? Protože jen hodné dívky dostávají kuřátka. Zajímalo by mě, co mě čeká v mém trezoru. Vypadá to, že je to nějaká bomba. What? Co? Bomba? Musíme se honem schovat. Pomoc! Možná ji dokážu deaktivovat. Mám tady kleště na ty dráty. O, vypadá to, že jsem věc zrušila. Oh no! K zemi! What? Páni, podívejte si, kolik je tu bonbonů. To byla bonbonová bomba. Skvělý. A moje kuřátko teď má bráchu v čokoládovém vajíčku. Ty, jak jsme se sem dostali? Co je to? Doufám, že tam bude něco dobrého. Ty jo, to je bomba. Lehni si, teď vybouchne. Hey! Asi není funkční, něco je špatně. Rozumím, to je sladká bomba. Wow, je tak dobrá. Opravdu výbušná chuť. Mazec. Nemůžu se zastavit. Chci víc a víc. Taky bych to chtěla zkusit. Ne, je to všechno jenom moje. Ty jo, jak se to všechno tak rychle snědla? Zbývá poslední část. Tohle je poprvé, co jím stopky. A jsou velmi chutné. Všem to doporučuji zkusit. Počkej, co je to za zvuk? Slyšíš? Jde to odtud. Co je tam? To je pravá bomba. Jo, ta nejopravdovější. A pomoc! Co se to děje? Ty jo, koukej. Ahoj, slyšela jsem, že to někdo žádá pomoc. Nebojte se, já vás zachráním. Má speciální pásku. Tak, nyní jste v bezpečí. A co je tohle? Jsem zvědavá, jak brzy vybouchne. Nemám páru, ale musíme si pospíšit. Ví někdo, jak se ty tlačítka používají? Oj, vypadá to, že jsem všechno spackala. Moje práce se skončila. Ahoj. Páni, tak vysoko. Mary, co máme dělat s tou bombou? Uklidni se, mám plán. Tohle je to pravé. Mary, to nepomůže. Okay. OK. A tohle? Jistě, že ne. Tobě se nezavděčíš. A co tohle? Ne, dej to rychle pryč. S tebou je teda nuda. Našla jsem. Tohle by se rozhodně mohlo hodit. Teď stačí přefiknout ten drát. To je skvělý nápad. Páni, tady je těch drátů tolik. A jaký z nich to má být? Myslím, že modrý. Mary, prosím, uhodni to. Hotovo. Co, jsme spaseni? Ach ne, ten čas běžel ještě rychleji. Ne. Ty jo, jsem celá v čokoládě. Skvělý. Jo, já taky. A kdo z nás sní více čokolády? Já vyhraju. Jednu, ještě jednu. Nenechám tě vyhrát. Tohle bylo prostě cool. No, otevíráme. Já jsem tak šťastná. To je nový iPhone. Páně, já ho mám taky. Tohle je ten nejlepší dárek. Máme 2 stejné iPhony, nebo co? Nevím. Já to zkontroluju. Ty jo, tak hezky se padá do ruky. A je v něm tolik aplikací. Akorát proč nefungují? Tak tady něco nehraje. On je čokoládový. Takový jsem ještě neskoušela. Báječný. Wow, to znamená, že když ty máš čokoládový, tak já mám opravdový. Super, je čas na selfie. Ano, skvělý nápad. Úsměv. Vypál, ničíš mi fotku. Tak je to mnohem lepší. No jen počkej, moje pomsta bude sladká. Jsem tak roztomilá. Pomoc! Ach ne, můj iPhone. To si zasloužíš. To ty si mě vylekala. Jej, kde je můj čokoládový iPhone? Je na tě s ním všechno v pohodě. Ach ne, můj nový telefon. Za co? Už nebudu moc dělat krásná selfie. Mám nápad. Mary, co chceš? Pojď, vyměníme si telefony. Super, tak jo. Dej mi svůj a ty si vezmi můj.
Chelsea, co s ním je? Je rozbitý, ty jsi mě podvedla. Co, ona ještě jí můj čokoládový iPhone? Tak vrať ho, na tomhle jsme se nedomluvili. No, už zbývá jen malý kousek. Wow, čokoládová nabíječka. Pochybuji, že pomůže, ale můžu ji ochutnat. Okay. Ty jo, já ten iPhone můžu jít do nekonečna. Páni, ta Mary má štěstí. Těše záviď. Báječné. Možná si taky opravím iPhone? Stojí to za zkoušku. Tak, bereme. A pomoc, zachraňte mě. To byl špatný nápad. Ty máš teda účes. Jsem první. Wow, moje oblíbené Kinder vejce. A ještě jich tolik. Skvělé, mám taky. Celkem 6. Co, ty taky? Kdo má čokoládové a kdo pravé? Hurá, mám štěstí, mám opravdové. Musím je rychle všechny rozbalit. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším. Mléčná čokoláda, miluji ji. Tyjo, ještě jsou v nich M&M's. Tak to chutná 2x lahodněji. Tyjo, já chci taky. No jasně, když já mám svá Kinder. Jak sladce voní. Fuj, mám skutečné vejce. To je nechutné. A máš to? To není fér. Doufám, že další vajíčko už nebude takové. Bojím se to vyzkoušet. Ach ne, tady je taky žloutek. Nesnáším ho. Fuj, vypadá to hrozně. Tohle je nejhorší kolo. A mně se líbí. Vždyť Kinder Surprise je ta nejlepší mňamka na světě. Výborná čokoláda, ještě i s hračkou. Wow, čokoládová vejce, zbožňuji je. Tyjo, já chci taky sníst alespoň jedno opravdové Kinder. Chelsea, dej mi prosím ochutnat. Ne, jak bych mohla někomu dát Kinder Surprise? Jen můj. Chelsea, ty jsi tak hladová. Co dělat? A mám to. Udělám si z ní srandu. Možná pak pochopí, že se musí dělat se svými kámoškami. No počkej, Chelsea. Jaký sníš teďka? Tenhle. To je ono. Stop. Co je to za hnusnou chuť? Ale co pak, tobě se to snad nelíbí? Ach, to jsi udělala ty. No jen počkej, já ti ukážu. Ach ne, můj obličej. Je špinavé. Tvůj žert nevyšel. Fuj, no hnus. Musíš sníst všechna svá vajíčka. Ne, jen to ne. Když musím, tak musím. Ale mám lepší nápad. Pojďme si dát chvilku vaření. Co jsi zase vymyslela? Vezmeme jedno vejce. Ups. Vezmeme vejce a dáme ho na pánev. A tak to uděláme se všemi. No a budou z toho voňavá míchaná vajíčka. Páni, to vypadá chutně. Mary, můžu to zkusit? Ne, jsou jen pro mě. No dobrá. Nebezpečný trik. Páni, tak vysoko. Mám nápad. Na tu máš. Ne. Je, ale moc ti to sluší. No a je po nich. Už nebudu nic dělat. Začínám. Wow, mekáč, super. Teď já. Páni, mám ho taky. Zkusím to jako první. Coca-Cola skvěle uhašuje žízeň. Co? Jak se to stalo? Chápu, mám čokoládovou kolu. Jo, miluji čokoládu. Tyjo, paráda. Wow, to jsou bonbony M&M's. Čokoládová kola s M&M's, to je perfektní kombinace. Já chci taky. Tak, zkusíme to. Au. Pomoc, celá jsem promokla.
Hahaha, co pak, sprška z koho se ti nelíbí? To není vtipný. Jejda, jaká škoda, že jsi zůstala bez Coca-Coly. Zajímal by mě, jestli jsou ty hranolky taky čokoládové. Ano, to je sen. Čokoládové hranolky. Tohle ještě nikdy nikdo neochutnal. Chci sníst všechny najednou. Úžasné. Mohla bych je jíst navždy. Páně, i ta krabička se dá jíst. To si děláš srandu? Zkusím to. Fu, ty jsi mě oklamala. Není k jídlu. Ty jo, zůstala jsem bez hranolek i bez koly. Nebuď smutná, tady máš. Páni, děkuji moc. Jsi opravdová kamarádka.